Zdravím vás z rodinného vinařství Hulata. Nacházíme se v Němčičkách, kde máme tyhle krásně ručně kopané pískovcové sklepy, ve kterých necháváme dozrát naše lahvové víno. Do soutěže jsme pro vás vybrali Muškát Moravský výběr z Bobulí ročník 2011. Na Muškátu je zajímavé to, že do takové cukernatosti nedozrává a dozrál proto, protože ho tam ten vinohradník, který ho máme, zapomněl a volal nám, jestli ho nechceme. No tak jsme ho vzali, při nejhorším, že ho vypijeme sami, když se nepovede. A nakonec to víno se docela povedlo, má lehce botrytické tóny. Je pěkně sladký, hodí se k desertům, takže na zdraví.